Honzo, povíš mi, co vlastně děláš v americké armádě? Ano, tak u amerického letectva teďka už sloužím 13. rokem. Momentálně jsem na pozici superintendent, takže se vlastně starám o jednotku lidí a staráme se o logistiku. A jak jsi na to vlastně přišel, že se za tebe někdo vydává a okrádá ženy na celém světě? A jednou jsem byl že, normálně v práci a přijde mě zpráva od nějaké ženy. Holka byla z Filipín. Napsala mě, že jak jsem jí tohle mohl udělat, že jsme spolu měli vztah. Já jsem vůbec nechápal, o čem ta slečna mluví, nebo co mě píše. Tak potom mi začala vypisovat a posílala mi screenshoty a říkala mě, dívej, když jsme měli vztah, já jsem za tebou měla přijet do Spojených států, měla jsem s tebou být, měli jsme spolu začít život a takový, říkám, vůbec jsem nechápal, o co se jedná. Až pak mi to začala vysvětlovat, tak říkám, to někdo použil moje fotky. No a pak, když mi začala povídat o tom, že i poslala peníze, že už mu naposílala několik $1000, že už byla připravená na ten život v té Americe, že už se těšila a najednou jsem zmizel. Takže pak hledala online, našla si můj pravý Instagram, no a tam zjistila, že to asi tak nebude, pak si se mnou začala psát, tak já jsem pak pochopil, co se děje, no a od té doby to už jede pořád non-stop, to už mám teďka už kolikátý rok. Třeba teďka jsem tady za tenhle minulý týden byly 3 ženy, které mě napsali zase. A dokážeš to spočítat, kolik jich bylo? Vůbec, já už to vůbec nepočítám, jelikož říkám, to jsou stovky, to jsou fakt stovky žen, nebo stovky účtů, které mě píšou. Já to mám každý týden, tak 2, 3, 4 ženy mi napíší a říkají mě v podstatě to stejný, pořád dokola. Takže já už to ani nespočítám tohle. Já jsem si spočítal akorát peníze, finančně moje fotky teďka viděly nějakých 320-360 tisíc, ale říkám, já už si ale to mluvím v dolarech, ale já už si nespočítám, že kolik ženských nebo kolik žen takhle celkově to je, protože říkám, to jsou stovky. Takže ti píšou, že si je podvedl a odepisuješ jim? A tak teďka už nebo že bych je podvedl. Oni jsou teďka, protože já jsem si na Instagramu nastavil, že mám automatické odepisování. Pokud si byla podvedena, klikni zde. Na to kliknou, okamžitě jim vyjde automatická zpráva, že jak nahlásí na Scam Hater United. Já s nima spolupracuju, to je nezisková organizace v Anglii. No a ti se o to starají, pracují s Metou a oni potom mažou ty falešné profily. No tak já vždycky odkážu ty ženy na tuhle organizaci a oni pak s nima si povídají, nebo jim to se snaží ulehčit. Takže já si s nima už moc nepíšu ani, říkám, nechám to spíš na tom svým AI, co mám na Instagramu a potom je okamžitě odešlu na ten Scam Hater United a oni to s nima vyřešijou. Někdy se stane, že ta žena chce si dál komunikovat a povídat, ale já to rychle ukončím vždycky. Takže když jsi to zjistil poprvé, jak jsi to začal řešit? Když jsem to zjistil poprvé, tak jsem z toho byl celkem v šoku, říkám, to bylo slečna z Filipín, mladá, že jsme spolu jako ve vztahu, že se máme brát a takový, tak mi to celkem rozčilovalo. No tak jsem to nahlásil samozřejmě v letectvu tady na vojenské policii, pak jsem to i nahlásil na civilní policii. Ti akorát udělali záznam, kdyby náhodou něco, ale pak, že tady vojenská policie mě taky říká, jako stává se, protože i náš Chief of Air Force nebo Chief letectva, ten nejvyšší, co tady máme, tak té taky ukradli fotky. A taky to používali k těm romantickým podvodům. Takže je to tady jako takový známý, jako víme o tom, ale říkám, byl to takový šok pro mě, to jsem netušil, že to takhle až může být a že to má takovýhle efekt i v podstatě pak na mě, že jo, ale netušil jsem to a takhle jsem se to dozvěděl a říkám, moje kroky byly vojenská policie, normální policie a potom se o tom nějak začít zajímat, abych zjistil, co a jak a hlavně, abych se měl potom nějak k tomu bránit. A jak se teda podle tebe dá vůči zneužití fotek bránit? Jak se dá bránit? No, já teda nevím, jak se dá bránit. Samozřejmě si můžu zamčít účet, což ale nechci, protože já vlastně Instagram používám k tomu, abych ukázal, nebo abych pomohl k náboru k nám. Taky to používám k tomu, abych podpořil třeba mladší lidi, kteří si nevěří, tak aby si věřili, že dokážou udělat, co chcou v životě. Takže já vlastně si Instagram zavírat nebudu. Ale jak se bráním, tak že používám ten name tape, si dávám na fotky teďka hodně, takže vždycky okolo obličeje nebo třeba na čelo si dám name tape, aby to nemohli tak zneužít. Bohužel tíhle podvodníci
tu fotku třeba vezmou a i s tou jmenovkou to vezmou a dají to i na ten falešný profil. A třeba se to snaží zamazat srdíčkama, nebo že to něco dají, takže třeba přes obličej mám pak srdíčka. A říkám, no, jako snaží se, ale dělám to pro ně těžší a jedině co tak osvěta, že jo, proto dělám takovýhle interviews a takový, protože osvěta, že jo, aby se to dostalo co nejvíce do světa. Udělal jsem vlastně i s ABC 11 jsem dělal velkou reportáž, tak to má vlastně taky na profilu. Říkám, hlavně, aby ty ženy nebo ty podvedený lidi viděli a chápali, co se děje. Takže to je jedině ta osvěta, že ono. Honzo, já ti moc děkuju za rozhovor a za osvětu a držím palce, ať to není úplně boj s větrnými mlýny a ať už nejsi jakkoliv a tvé fotky zneužity pro tady tyhle špatné účely. Děkuju.